vás teda chtěla zeptat na vašeho posledního kandidáta na ústavního soudce, pana Suchánka. Dle informací médií je to 40-letý právní koncipient. Já bych se vás chtěla zeptat, jestli vám třeba nepřijde, že je to poměrně rychlý kariérní rok, když se z koncipienta stanete ústavním soudcem. A zde nebyly další hodní kandidáti, anebo v případě, kdybyste mi řekl, jakých kvalit tento pán dosahuje, že si to v tomto věku a na této pozici zaslouží. Děkuji. Dovolte, abych ještě zmínil, že není pouze advokátní koncipient,